Čau, já se živím Dejka, dneska tu jsem Citron. Takže zdar lidi. A dneska tady máme další díl z naší série Hrdinové věku. Přesně tak, a čučá to lidi jako hrozně pomalinku všem tady šermuju. Nevím, co se baterky, děje. Vybyly baterky. Asi jo, já nevím, co to sakra znamená. Nicméně, my jsme zase zpátky v Bitwinlandu, ale nebojte lidi. Pozor, se přesuneme zpátky domů, jenom tady chcem splnit poslední pár advancementů. Ano, díky bohu, dneska už půjdeme pryč, protože už se tady fakt jako, nechci říct jako, že bojím, ale tak. Zároveň jako teda ty lagy hrozný, co jsou z téhletý zóny, to mě jako fakt jako nedělám moc dobře. Dali? No, povídej, no. Hele, a když se mrkneš třeba, máš ten meč, takový ten shockwave? Ano. Tak najed na něj v inventáři a všimni si, že je slightly corrosed, že jako tady koroduje v této atmosféře. A, jo. A přesně k tomu my jsme našli vlastně tyhle ty scabist krystaly, teda ne, že bychom to měli, myslím, že to máme i v advancementech, aby si to potáhl tím. Prostě tady je taková atmosféra, že se ti pomalu ty zbraně ničí nějakým způsobem. Hele, pojď normálně ke crafting tableu. Počkej, já jsem tomu tadyčko předměl. Tak to je skvělý. Právě můžu to udělat i v tom, slightly coated. Bezva. Ano, ještě můžu nebo ne? No, ty kdybys to dal do crafting table, ty jsi to udělal v těch 4 slotech, viď, co máš v inventáři. Jo. No a kdybys to udělal v 8 nebo v těch 9 slotech, jakože dáš meč doleva nahoru a do těch zbylých 8 dáš ten skebist, tak to je normálně coated. Vidíš, well coated. Tak super. No, takže tak já vezmu zbytek toho skebistu. Tady máš ty ještě. Děkuju, si tak ještě můžeš udělat ten svůj. No, my tu máme, myslím, propojené, takže já to asi to nechám a ať vydrží jen ten tvůj meč. Ale tohle byl taky jeden z advancementů, dokonce si splnil 2 na jednou, takže to seš dobrý. Hele, já ti dám, super. Dám ti ještě tohleto rotten food, jak nám padlo z té žáby, tak to sněz, za to máme taky ten advancement. Rotten food, jo tady to, aha, přijde, to myslím, že jsem dělal, možná, já nevím. To? Ha? Tak nedělal, sakra, dobrý. Proč mám poison? Jste to, co jíte, to je dobrý. Ne! Ještě sněz tohle, prosím tě. Okej, počkej, tak já to si vezmu na sebe, a co to je? Ne, to neumřeš si myslím, tohle to je křídlo, takové to je chiromňau. More different, nevím co, hardcore munchies, nevím co se mi to odemklo. Ale dobře, já bych se měl asi najíst, počkej, něčeho normálního. Takže tohle to bychom taky měli. Teďka další advancement, co jsem chtěl splnit, je, že když prej budeme klikat tímhle octane ingotem na moss, jestli někde najdeme moss, tak bychom to měli zapálit, takže já se to musím nějaký najít. Nebo aspoň píšou to v advancementech, já zkusím skočit mosy, přes kraj. Tady, počkej, tady máme mosy něco, ale no... To asi ne. To bych chtěl jako přímo najít mos, si myslím někde. Dobrý, tak to nevadí, tak to splníme cestou. A když se ještě mrknu těch advancementů, co bychom tak narychlo mohli, nemuseli... Já si myslím, že to asi zatím necháme, že tady v tom světě už toho bylo dost. No já vím, že ještě jenom jednu věc můžeme udělat, a to jsem se tady koukal v advancementu, takže můžeme udělat si právě tu lepší furnensku, právě na ten sulfur právě. Ale na to potřebujeme sebrat právě nějaký ten between stone, který jsme teda těžili tam v té jeskyni. Máme ho 5, ale my potřebujeme právě 8, takže jenom ještě asi 3 naberem někde dole. A já si myslím, že bychom to mohli udělat i v tom normálním světě našem. No hele, když skočíš za mnou teďka, já tady mám trochu problém se zombíkama, tak bys mě mohl pomoct, děkuju. Já mám ale půl hápka díky tobě. Jo, takhle, tak pardon, tak já už ti tady těžím ten between stone, abys ho měl. Aha, jo, takhle. Dobrý, už ho beru tady. Já ne, mám, kdybych se něčeho najedl, já nemám už nic, boha. Ježíš, mě se to tak blbě kope, já mám jenom ten minerálový, víš, ten pickaxe. Kolik máš toho stonu? 5. A kolik ho potřebuješ? 3 potřebuji jenom. No, tak to nakopu, tak to je v pohodě. To si z toho nic nedělej. A klidně to divákům prostřihni a vydej se směrem k portálu, jo? Jo, tak jo. Lidi, jdu zpátky, možná ještě tady se budou nějaký věci, protože těch věcí tady fakt máme hodně, ale už jdeme teda zpátky. Fíha lidi, po dlouhé době jsme doma. Jako musíš, co jsem udělal s Citrone? Já jsem podpál ten mech v tom Bitwinlandu a tady ještě vypadá to mimochodem pěknou animaci, ty jakoby stejně jako luk, natáhneš ten ingot a on jakoby praští do toho. Víš, že to vypadá, kdybys přesal trošku. Je to hezký. Už jdu domů, já jsem bral jenom nějaké dřevo. Jinak povídej divákům, co budem dělat, jinak jim to řeknu já. No dobře, jdu na to. Já teda počkám, než Citron teda přijde z toho Bitwinlandu a dá mi nějaký ty bloky, protože fakt jako potřebujeme udělat nějakou tu funensku. Nicméně, to vypadá, abychom to řekl, tady tohle to, aby jsme dodělali, my potřebujeme takovouhle dual sulfur funensku a potom můžeme pokračovat dál. Ale, co jsem se tak koukal, my si můžeme vytvořit dokonce, jak to říct, prostě normálně market.
ve kterém bychom mohli, to je tohleto, že by, ve kterém bychom mohli prodávat různý právě ty, jo, ty jsi tady, nějaký saplingy a podobně věci, aby jsme se třeba toho mohli zbavovat, že bychom prostě nemuseli mít úplně totálně plnou česku různých věcí a mohli bychom to normálně prodávat. A docela by mě zajímalo, jako co za to budeme dostávat. To já nevím, asi tady bude nějaký způsob jako získávání coinů takhle, nevím. No. Myslím si, že bychom na to získávali třeba nějaký orečka, nebo by to taky muselo být špatný. Jo, to je bylo hustý. A můžu? No. Určitě chceme dělat tu Tinkers Construct Pets, ale na to je normálně potřeba growth, stejně jako kdykoliv jindy, když děláte Tinkers Construct. My nemáme teďka akorát písek, takže já ho tady zkusím. Jo, naštěstí máme skoro stack. Ono nám totiž z těch jakoby pastí tady dole, že jo, v té vodě, když si tam mrkneš, padá hrozně moc věcí, včetně právě písku třeba, takže teď už stačí to jenom házet do milestoneu, já tě nechám craftit ten obchod a mezi tím tady budu, hele, už to dělám tady u farmy, už tady craftím ten growth. Já nejvtipnější na tom, že tam máme hlavně ten dead compass. Jo, no, tak my to vždycky, víš co, my umřeme a hodíme to z toho mostu a ta past to zachytí hnedka. Jo, no, jo, počkej, hodíš mi teda ty kameny? Hodil jsem tě už tři, měl bys je mít pod sebou. Vzal jsi? Jo, já už je měl, aha, okay, jsem se ani nevšiml, že jsi je hodil. Já jsem přišel a hned jsem tě mrsknul, jen pokračuj. Ok, tak ježemánku, koukáme, jak jsem se vrátil zpátky zase z Bitwinlandu, že se mi to načítá půl hodiny. No doufám, že to pro dneska v pohodě, že to nebude nějaký moc extra. Tak jo, hele, tady musíme udělat tohleto a musím tam dát tuhletu pec. Tak, a máme takovouhle dual sulfur furnensku, tak. A advancement made, efficiency, ok, nice. Asi bude tak rychlejší, jinak já vyhodím sulfur, kdybys chtěl. Jo, a ještě kouknu, obtain extra ingots using limestone flux. To vůbec nevím, co je. To nevím, ale kdyby to byly flakes, víš co, a třeba s mlíkem, tak to bylo dobré. To by bylo fajn. A jo, se kouknu, limestone flux, flux. To je třeba nějaké kousky podle mě něčeho. Tak my jako limestone tady máme jako v okolí, tak jestli se dá třeba rozmlátit na nějaký čipy nebo nevím. Jo, počkej, my si můžeme udělat nějaký pestle and mortar. Nevím, co to je, to je nějaký podle mě hrnec. Hmoždíř, ne, hmoždíř. Dobře, no tak ne hrnec, ale hmoždíř. Ale počkej, z toho se dělá, nebo jak se to dělá, pestle and mortar? Mrkni na to budem potřebovat, to můžeš rozemlít daleko víc věcí než jenom limestone. Právě. Tady koukám, ten mortar, my potřebujeme kragrok, to je z Bitwinlandu. Vůbec tak nevím, co je, to je podle nějaký novej zase stone. Ten jsem nepotkal. Sebrat. Jo, počkat. My musíme jo, aha, takže to je nějaký stone. Mossy kragrok bottom, nebo mossy kragrok top. Musíme ho předělat v purifieru, ten purifier je zase z Bitwinlandu. Ten máme purifier, ten jsme stihli vykrafit. Takže ten, do toho to dáme a ten, to použijeme na to sulfur, jako místo koulu. Kde je prosím tě ta pec nově vykraftěná, položil jsi ji? Ne, mám ji u sebe, tady takže polož, ať můžu mám tady, vypalovat ten growth tady pode mě. Šup, tak. Pézva. Kladle pecička. Wow, tak vypadá hezky. Hele, zkus tam hodit ten sulfur doleva nahoru. Aha, ona dokáže dvě věci najednou. Já proto je dual. Jo, mám 64, ty krásou. Já jsem ti ho právě házal před chvilkou. Tak a takhle. No, bezvadné. Hele, a peče asi stejně rychle možná. Nevím, ale dokáže zase dvě věci najednou, hele, když to takhle rozdělím. Takže to je brda. Právě, že máme jakoby dvě, no. To je super. To se mi fakt líbí. Seared brick. A ještě, mimochodem, vypadá moc dobře. Právě. To je boží. Jako suprvá, no. Tak no, když jo, tak zkus ten obchudek, hele. Jo, jdu na to, tady vezmu, tady potřebujeme na to Pan's Flute. Bohužel teda musíme si jedný zbavit, máme teda dvě. Ale tak bohužel, co se dá dělat? Vendaliho volba. No, jako, no, to, co se dá dělat, no. No dobře, ale my to potřebujeme nějak docela dost hodně dřeva, co jsi tak koukal, ale nevím, co nám bouchlo. To bylo u mě, pardon, fazole. Jo, takhle, jen aby. Já jsem se celkem jako teďko lek, jako ježišmá, co se děje. Naštěstí jsme to vypli, takže dobrý, creepři neníčej bloky. Pravda. Tak, já se hlavně musím jenom kouknout, z čeho přesně se to všechno dělá, protože tam byly nějaký extra jiný bloky. Takže market. Tady mám market. Ne, já jsem citron, jo, já jsem když tak jsem Austin, ale market nejsem. Dobře. Market. Potřebujeme birch planks. Nebo jungle planky, ok, nebo nějaký možná ještě jiný, já nevím, jestli ještě koukám. Pampers planky možná taky.
A potřebujeme tady nějaký normální, podle mě, dřeva. Tak běž nahoru k sušence, jestli tam nějaký nemá v té čestce. Weedwood, strip, olive wood, iron wood, olisio wood, sakura wood, mulberry. Ježiš, tyjo, teď jsi mě zaklal úplně. Já to zkusím podle toho, co jsem teď komentálně sebral, nevím, co to je, mulberry wood a oak woody, uvidíme, já to zkusím to, uvidíme, jak to dopadne. Tak, sem, a už nejkrásně prší, poslouchám, ale počkej, já potřebuji jeden normální dřevo, citron, nemáš jedno dřevo. Ježko, to je provej, asi jo, tady jsou plenky normálně, hele, tady si to vem na zemi, nebo já ti to hodím pod nohy, počkej. Pojďme jeden, právě, už se to nemusím zase vycházet. Tam máš tak, to. Zkusím, jo, funguje to, není dobrý, zač. Děkuji ti. Tak, tohleto můžu vyhodit taky možná, tak, do market. Tak jo, já teda možná asi tady sem. Ale klidně dej marketu sem. Hele, wow, jak to má proti dešti. Já mám takový dojem, že zatím je asi ten, víš kdo. Glitcher jako? Jo. No ale ono to funguje i bez toho, očividně. Ačkej, já to seberu radši, až. Já tam toho villagera chci mít, víš co? ty jsi ho zabil. Já jsem zabil, no. Já si myslím, že jsem ho zabil. Já ho musím dát někam jinam, ten market. Kam ho dáme? Tady sem třeba? Tady ho tam, no, tam ho dej. Není tam. Ale možná, kdyby... Co to? Yeah! Jo, ten je. Já jsem říkal, co to je za zvuk, co? A najednou prostě sletěl, wow. Ten villager, jmenuje se Swap-O-Matic. To je robot. A nějaký divný, jakovej šedivej, no. Je to robot, určitě je to robot. Tak jo, hele, co tam teďka? Aha, to je za gold ingoty, koukej na to. Tak gold tam máme, hele, to si klidně běží. Jo, jasně, hele, koukej. Zombie. Potom můžeme sebrat dokonce, my si můžeme jeden so gold flash teď prodat. Hele, koukej, zombík se zabíjí o naši motorovou pilu, teda naši cirkulárku. To fakt? Koukej, no tak jako, řeže to, vidíš tam ty partikly červené, ne? Ne. Tak já je tam vidím, tak je máš asi vyplé. Hele, tady je spousta ingotů, tady pode mnou, tak kdybys chtěl, tak si můžeš něco nakoupit. A vůbec se toho neboj, já prostě natěžím další gold, neřeš. A Káže, já teda nevím, co budeme moc, jako, co nakoupíme, protože přece jenom máme skoro všechno, co tam bylo. Fakt, já si myslím, že, zase creeper, dobré, já si myslím, že tady je kupa semínek, když si jdeš trošku dolů. Hele, tady jde koupit i bone meal dole, hustý, sice se to nevyplatí, ale... Fakt, to bychom mohli potom možná sebrat. Já ti nevím, co je tady nejlepší, redwood by mohl být zajímavý, protože kdyby... Pokud vím, tak to jsou ty velké stromy, ne? Já vůbec nevím. Sakura ten máme, jed, jsem nechtěl. Eukalyptus tam je, růžové dřevo. Tiger Wood dokonce, možná tady dokonce i toho tigra dostaneme, budeme hrát golf. No. To je dobrý, protože když potom nemůžeš najít sapling na něco, tak si ho můžeš tady koupit. Takže ani to není jako pro teď, ale pro nějaký budoucí využití, až pevně kam kolonizovat určitě. To jo, no, to máš pravdu. Ale no tak počkej, tak mám se zkusit ten Redwood. No, koupíme Redwood třeba, ať víme, že to funguje, třeba za to je advancement. OK, jeden gold block, tak tam hodím jeden gold block a můžu si ho sebrat, díky. Tak citrone, na. Jo, to tam klidně někam zasáď, já se na tebe zlobit nebudu, já tady dávám ten growth vypíct. No, že mám zase plný inventář, o to jde. Ježiško, jak se ti to vždycky povede? No protože ještě jsem si ho nevy... Ježiš, má tam nějakých moc... Co jsi ho nevy to? Ještě jsem si ho... Jo, inventář, dobrý. Jo, nevyhodil. Jo. Všechno. Teď se ti něco rozuměl, co jsem neměl, dobře, tak cože? Nic. Dobře, tak já to dám třeba sem. Vendali, kdybys chtěl, tak můžeš začít stavět tu Tinker's Construct pec a já si myslím, tyjo, kam ji umístíme, místo téhleté pec, co máme? Já tak nesnáším Tinker's Construct pec, pozor, kamarád tam máš. Tak to udělám já, to mě to jako nevadí nějak. Já se na to schválně zkusím kouknout, uvidíme, jak to dopadne. Aha, potřebuji nějaký jídlo ještě. Tak citrou si tam bude bojovat, já budu tady papat. Já si hraju, no, tak trošku. Tak. Vezmu si nějaký berísky, protože přece jenom jsou nejlepší. Doufám, že už by měli asi, no, já si myslím, že by měli, jo, jsou tady všechny. Nemáš lopatu? Nemám, to je jediná věc, co jsem si teda z krystalu neudělal. Jo, dobré, já jsem si vzal nějakou kamenou, tak to snad bude stačit, jo, to jde v pohodě. Já vím, kam dám tu pest, já ji dám jakoby... Tam, kde máme u té farmy ten milestone, tak já tam udělám takovou děuru pod tím kopcem a tam ji budeme mít. A nahoře, to co máme nahoře, tu koňskou sílu, tak to bude na sloupech. Jo. To mohlo vypadat dobře. Tak, já jsem ready, díky bohu za to. No a jdeme se teda kouknout ten Tinker's Construct, takže jdeme na to, tady se někde podívám. H2, měl bys to začít asi tady tím Tinkerem. Tinkererem, teda takhle, pardon.
To je teda krafťák, se kterým do chvíli můžeme koukat oba dva, což je fajn. To známe, no, že jo? On už ten z Between Lands jako takhle naštěstí funguje, ale tenhle ten je ještě lepší. Přesně tak. Padá líp. No, a musíme teda vzít starý crafting table a udělat z něho právě ten tu crafting station, tohle, ale to už mám dále teda, jak se zase dělá, no. No, povídej. No, v čestce tam máš plenky a normálně ze čtyřech udělej crafting table jako klasicky. No, já myslím, že sám mám ještě nějaký plenky tady koukám, no to by bylo lepší, no v čestce. Takže takhle, to bych měl mít. No a... Jo, musím měl ještě inventář, omlouvám, se to asi musí seknout, bohužel. Aha, je, my ti to odpustíme. Tak, crafting station, tím, že to dám, jo, jenom do krafťáku, aha. Jsem si myslel, že to teda jako složitější, ale OK, tak no, se dá dělat. Je úplně jednoduchý. Tak jo, tak jo, tak já ho tam vrazím. Jo, když to je. Crafting station. Citra, ty jsi dneska nějaký dvojsmyslnej, co se s tebou děje? Já nevím, to já jak jsem teďka na těch táborech, víš co, tak tady chytám ten humor pubertální. Sakra. To je tím, hele, tady bude ta pec, tak kam to placeuješ, jo? No, řekni mi, kam to mám dát, tady je tu crafting station. Dej tady někde, tady pode mě, jako, jo, tam, dobře. Třeba tam. Tady máme crafting station, myslím, že my stejně budeme buď ten toolbox, nebo crafting station budeme potřebovat stejně na něco, ne? Jakoby, jak to propojit s tím. A nám oni nám zabili robota! Ne, to se nevěděl, že může umřít, měli jsme ho dát kutku. A jde pořád obchodovat, nebo už nejde? No, asi jo. No, tak můžeme si to když tak placenout znova, že jo, tak jako vlastně nic nestane. A bude tady třeba nový robot, uvidíme, no. Asi se nic nestane, no. Hele, chtělo by to, aby jsme dělali víc toho growtu, ale jinak ta pec by si myslím mohla být klidně taková velká. Ono nám stačí 3x3, hele, creeper. Neho. Proč ho nechat? Protože kdybys do něj klopnul, že jo, tak musíme zbytečně znova orat. Jo, to máš pravdu vlastně, ježišmarja, vypadni, dobrý. No jo, hele, jestli chceš, tak si vezmi tadyhle půlku materiálu z toho millstoneu a běž to mlít ještě nahoru do patra a já bych to teda, byť tebou, lidem střihnul a až tu pec budeme už jakž takž mít připravenou. OK lidi, tak můžeme se teda konečně do toho dát. Vím, že jsem tady říkal, že bychom ještě měli udělat nějaké věci, ale nějak jsme potom, radši jsme to střihli, nicméně máme tady předpřipravené věci. A to konkrétně to, že my si teď momentálně musíme udělat tady ten part maker a tool station. A tady ten Tinketeer, já nevím, jestli jsem to tam nakonec dal do videjka nebo ne, nicméně já jsem ho tady teď momentálně vycraftil předtím. Ještě se tady, wow, tady jdu nechci, to vždycky, já tady vždycky spadnu, musíme to nějak upravit. Jako kvůli tobě, jo, jenom já jo. Nechci nikdy nespad, no dobře, tak já tady furt padám teďko. Tady ten Tinketeer, nebo ten crafting station se tady vycraftil, nicméně Citron se tady do toho trošičku dal, už tady udělal konečně nějakou další jo, část jo. Z toho Tinker's Constructu. No a já jenom teďko vycraftím nějaký nezbytný věci, aby jsme vlastně měli do těch advancementů. To konkrétně to, že uděláme teda nějakou tu čestku na ty věci. A to konkrétně tak, že musíme dát tohle do sem. Ty teda nemáš jeden plank? Hele, nemám, ale skočím ti pro něj, jestli počkáš. Možná radši jo, já bych klidně na tebe počkal. A ještě nahoru, jo počkat, ne, já potřebuji ještě toho, no dobře. Nesu. Přines to v pohodě. Já musím udělat nejdřív blank pattern. Házím. Musím ho možná udělat v obrácení. Jo, ty vendali, já tady stihnu postavit pec a ty já si tady děláš blank pattern půl hodiny. Já jsem kokos, já jsem tam, myslím, že tam dával nějaký root, omlouvám se. Tak jo, tam blank root? Pattern, ano, přesně tak. Tak, díky moc za ten... Blank? Za ty blanky, jo, přesně tak. Se nějaký vymol lidi. Tak jo, máme z toho tadyhle ten part chest, co jsme chtěli udělat. Ježiš, to je husté, až budeš mít čas, tak řekni, já ti něco ukážu. Jo, hned to bude, Citrone, jenom tady něco dodělám ještě. Jasné. Tak, teďko musím udělat jenom tenhle ten tool station a ještě udělám tuhle věcičku, tadyhle ten part builder. Tak, dobrý, mám všechno, ukazuj. Tak máš na mě čas, hele, tak vem si tenhle ten grud tady na zemi a mrkni se, co má v popisku. Dobře, tak počkej, jen dej. Něco vyhodí, já to vezmu, šup. Tam třeba sem. Dobrý, to může být. Počkej, ne, jsem to nechtěl dát. To je to nejmenší už. Sem, dobré. Tak jo, co z toho můžu udělat, jo? No, koukni se, co to má v popisku, to stačí. I am grout. Takže tak, hele, pojď za mnou k té sulfur peci, dej to tam vypálit, vem si tady ty seared bricky a já ti budu říkat, co z toho musíš vycraftit, aby nám ta pec fungovala, jo?
A dobře, tam takhle sem a sem dám další čtyři, sirbriky a sirbriky, dobře, a co to musím udělat? Ale jednak musíš vyrobit tank, takže si najdi, jak se dělá tank. Tank, no ale nevím, jak se dělá tank, myslím, že jsme do tanku ještě nedešli, ne? Ještě asi ne, no. Zkus to, hele, a uvidíme, jestli na to máme, já si myslím, že potřebujeme, že vím co, ale mrkni se, jak se dělá ten tank. Já tady zatím jsem ho nenašel vůbec. Ale jo, když nadáš... Jsme snad na poslední... Tady! Seared tank. Je tak, no. Tak, tak ale to potřebuje ještě barel. Já už ho jdu vypalovat, já jsem si to myslel popravdě, takže ten už se vypaluje. Dobře, tak zatím se mrkni. Iš, my možná ten barel tady máme před sebou. Já můžeme... vím, ale to je barel extension, tohle, to, co tam je. No a pod tím dole? Já nevím, zkus to zničit. To je clay barel. To k tím pádem ho můžeš vzít a já vypaluju další, tak ho tam pak vrátím. Jenom já se bojím, abych ho teda, no tak dobře, ne, necháme si to tady na okrasu, aby jsme to tady měli na to pivo, že jo, přece jenom, když to půjde teda potom možná dělat to pivo. Já, to ale možná je taky extension, to co držím, hele, tak si ho radši vykopej. Vykopej si ho. Já se bojím, abych to nevykopal nějak špatně, dobrý, víš. Vykopej, ber, tady na zemi je, na zemi. Přesně. Ah, dobré, mám ho. Jo, super. OK, tak jo. Takže to vykrafti určitě. Tam hodit. Další věc, co potřebujeme, je tank, takže potřebujeme ještě, jo, drain, smeltery drain, na to máš materiál. Na, tady to máš. Jo, díky, já to tam budu umisťovat. Takže já se rovnou kouknu, jak se to teda zase kraftí, protože vůbec nemám ponětí. Smeltery drain říkáš, seared bricks, to nechcem. Okej, okay. Tady, smeltery drain to takhle, jo, jasný, to je taky jednoduchý v podstatě. Tak. Jsem rád, že ti to přijde jednoduchý. Jo, tak jako v podstatě, když máš dostatek bríku, tak je to v klidu, takhle to takhle dám a čau, mělo by to být v pohodě, no, mám to hotový. Bezva, tak to má být samozřejmě, že jo, to je ideální. Tak jo, děkuju, takže drain máme, teďka potřebujeme kontroler. Kamarád. To nevadí, tak teďka najdi kontroler. A za tebou kamarád, ještě. No jo, koukám na to. Další kamarád, hoši, vy jste nějak teďko tady množíte. Ale kolik máš těch bríků u sebe? Nevím, ale dám better clear zase. Bricku mám 18. 18, tak to ne, tak to uděláme jen první patro, radši týpec se zatím. Tak jo, tak teďka potřebujeme kontroler, tak si najdi, jak se dělá. Kontroler, jo, no ty krása, dobře, tak jo, podíváme se, ježišmarja. Oni se tady nějak rozmnožili, co se sakra stalo, ty, to je s tím Bitwinlandem, že jsme ho vytvořili, nebo já nevím. Jo, no, vypadá to tak. Wow. Kontroler, jo, počkej. Ty jo, já bych potřeboval. Tady, jsme tady kontroler, to potřebujeme nějaký aqua middle gem. No já vím, a já už tady, když se koukneš do toho purifieru, to se snažím ho vytvořit, ale když se mrkneš na crafting, tak my na to potřebujeme, aby v tom bylo trochu vody. Jenomže já mám kýbl s vodou momentálně a nemůžu to tam nějak nalít. Pump water, aha, jasně, tak teď už to chápu, no tak tím pádem počkej, já skočím do Bitwinlandu a ty zatím vyrob takovej ten zobáček na to vylévání, jmenuje se to... Faucet. Faucet? Jo. Já vím, co myslíš, ale... Tak to vyrob, jestli faucet. Můžeš. A já skočím zatím do toho Bitwinlandu, ať tam nemusíš, ať tě nezabijou. No, už by to dopadlo zase dneska. Právě. Že ten creeper furt jde za mnou, bože, pa, můžeš mi dát pokoj. Utíkej, zavři si dveře a je dobrý. To. No, on se vybouchnul, a to je jedno. Tak jo. Tady to mám, seared bricky, účko, tady máme faucet, udělám takhle jasně, to per, je, to se nemusel koukat. Sírové bricky, Tak, vezu sem. A už mám swampo, tady už jdu domů. Hodím to tam, a faucet mám hotovej. Bezva, tak jo, tak to potom dej na ten drain, pokud se nepletu, a ještě potřebujeme ten kontroler, a řekl bych, že jsem na nic nezapomněl. Jo. Jestli jo, tak se oblouvám. Počkej, lidi. Na drain to mám dát, ale z jaký strany? Zepředu, jako my to vyléváme ven, že jo? Jo, takže jasný. Zepředu. Tak jo, a jestli to pasuje, tak jsi to udělal dobře. Jo, pasuje to na tom. Bezva, hele, já tam teďka naliju tohle, no hele, už je tam swamp water, a koukej, začíná nám ta purifikace. Vidíš to? Jak se to vaří, když to rozklikneš? Jo takhle, já jsem se koukal jako jenom na to nahoře. Ono to je okay, vidět, ale to, vidím ty máš to. Možná vypnuté partikly, ale lítají z toho bublinky. Už to vidím, teďko se mi to načetlo. Tak to je bezváty, já si jdu najít něco k jídlu a jdu udělat další ten growth. Mám to, aqua middle gem, rovnou to můžu udělat. Tak to vycrafti prosím, a to je poslední součástka, jestli se nepletu teda. A potom ještě potřebujeme
nabrat lávu, což my nemáme kyblík železný, ale myslím si, že ten klejový jde jednou použít na lávu, potom zmizí, ale to nevadí, my jich máme víc. Jo, kam to mám dát? Sem? No, pokus se na tu samou úroveň, takže tím pádem to dáme asi, wow, semhle. To je asi nejlepší. Jo. Ježiš, to je tvrdé. Nevadí. Cože? Citrone? Že to je tvrdé, ty sirt bricky. Tak dobře, já jsem přemýšlel ničím jiným, ale nevadí. Ježiško, to je pubrťák, no dobrý. Tak jo, a máme všechno v tuhle chvíli, pokud se nepletu, tak se nám normálně vytvořila ta pec. A my do ní můžeme dávat různé ingoty. Jo, asi. už tam jsou. Jo, tak já to teďka dělat nebudu, nebo aspoň ne s těmahle, vem tam spíš dávat ty, ty víš co myslím, ty klastry. Nejsi zlato tady je. Já tam spíš hodím ten první iron, který tady máme, to by asi bylo fair. Tak jo, a teďka to potřebujeme ještě zažehnout, takže já jdu pro kyblík a dáme do toho lávu. Dobře. Jo, a jasně, tady to přesně píšu na tom kyblíku, že jakmile tím transportuju teplou kapalinu, právě lávu, tak ten kyblík se vypaří, takže koukej, mám ho v ruce a zmizel mi. Škoda. Ale pec začíná fungovat, koukni se, rozklikni si to a vidíš, že se nám taví první železo, což je úplně bezvadný, takže já se najím, dodělám ještě druhé patro té pece a za mě je to úplně jako super progres v dnešní epizodě. Jako jo, fakt, máme Tinker's Construct pec, že budeme moct potom za chvilku dělat i nějaký super věci, se nám totiž budeme moct vylejívat a všechno možný. To by neskutečně pokročilo, já to tady teda trošku přeskládám ty věci, kde máme ty stolky a tak, aby to tady taky trochu vypadalo, ale myslím, jo. Že to umístění není špatný, ne, takhle pod kopcem. Jo, celkem fajn. Akorát si s tím musím vyhrát. Já jsem počkal, až tady tohle se jedko zničí a udělá se z toho přímo... Ta kapalina. No aha, už je to tam, počkej, můžu se v tom koupat? No nedělej to, protože tam přidáváš pak krev, myslím, do toho. No, ona už tam je. Jo, už tam je krev, no, ty jsi hrozej. Ale to nevadí. To jsem v plánu neměl, sorry. Pohodě, jestli chceš zatím něco ještě vycraftit, tak udělej casting table. Já si myslím, že už dneska asi ne. Ale casting table udělali hodně, je jednoduchý, to ještě dáš, ať mají diváci něco a potom to klidně ukončí. OK, casting table dělat dneska nebudem, protože přece jenom mám 6 bricků, máme potřeba 7, takže bohužel Citro dneska nemá pravdu. Já to nebudem, ne, dělám si legraci. OK, budeme to dělat až před někdy příště a ta, už to mám. Sakra, tak nic, no. Já bych vás o nic neochudil, máme vás rádi. On to udělal, bože. Tak a koukej, to je casting table. Špatný s tebou, to je vážně. Dobře, no, tak již, ono se nám krásně prší, tak jo, tak je to weather clear, zase klasika. Tak jo, my se přesuneme někdy příště, doufám, z Vietnamu, ne, dělám si legraci. Lidi, tohle bylo všechno z toho videjka, doufám, co videjka líbilo, určitě hoďte like. Jdeme rádi. Pokusím se, aby to nebylo tak dlouhý, protože její s Citronem to má 45 minut. Kvůli tomu Tinker's Constructu, no. Já ti něco povím, jo? Koukej tam ustřihnout tu část, jak tam půl hodiny hledáš plenky a další věci, aby to úplně v pohodě. Ne! Jo, dělám se, graci. OK, lidi, to bude všechno. Uvidíme se někdy příště a zatím čus! Mějte se, určitě mrkněte i ke mně a čau čau!